Jmenuji se David Závoda, jsem MMA zápasník, jsem trenér, jsem studnař a táta 2 dětí. A je pro mě strašně důležité, aby moje tělo jelo na 100%. Jsem opravdu hodně vytížený člověk a z práce chodím rovnou na trénink. A je pro mě strašně důležitá strava, pitný režim, abych mohl prostě naplno trénovat a věnovat se všem těm věcem, které dělám. A abych mohl zvládat tréninky, tak mi prostě něco chybělo. Přes známýho jsem se dozvěděl o pastelech, to jsou probiotika v tekutý formě, který mi prostě teď pomáhají v mé přípravě na všechny mé zápasy a tréninky. Po tom, co jsem objevil pastely, je mi teď mnohem líp a jsou opravdu dobrý. Teď je užívám už a vůbec mi není těžko a můžu prostě trénovat, můžu fungovat naplno tak, jak jsem zvyklý. Pastely bych doporučil každému, kdo má nějaký problém se zažíváním nebo chce, aby mu bylo ještě líp, než mu je.